Jak se těšíš na dnešní večer? Jak se těšíš na dnešní večer? Ano, velmi. To ex-prezidentství je horší než prezidentství, protože je na doživotí. Prezidentem je člověk na 5 nebo na 10 let, že tím ex-prezidentem je navždy. Jsem od rána do večera mezi lidmi, ale neskrývám, že v jakémsi smyslu jsem trošku osamělý. Pan Václav Havel! Odstil jsem se to tak, že jsem na půl těla jaksi poloochrnul. Já jsem vždycky chtěl být filmařem a zdá se mi, že by bylo docela dobré, kdybych svou kariéru ukončil tím, že já se naplním můj dětský sen a že zrežiju film. Po těch různých operacích, co jsem podstoupil, a chorobách a životních zážitcích, se ve mně probudila či zesílila potřeba být trvale připraven na eventuální odchod. Naději v sobě prostě máme nebo nemáme, ať je situace jakákoliv. Odkud tedy tu naději bereme, kde ji čerpáme? Tady Havel, slyšíte mě? Pokračuji.